Hele, teď mě napadá. Jsme o tom mluvili, o tom ředitelovi, že bys mi mohl zahrát takového ředitele teďko. No ale já nevím, jak se to dělá, ale. Hele, to je výhoda toho, že ten ředitel, většinou ty ředitele jsou takový, jako, že moc nemluví, jo, a nechtějí mluvit. No. Tak to je přesně tohleto číslo stavený, akorát to nemáme moc připravený, takže to možná bude takový, jako uvidíme. A sedíme nové na místech takhle? Ty můžeš sedět na místě a já půjdu vedle, ano, víš co, vyměníme si role. Dobře. Pojď, vyměníme si role. Dobře. A tak, mám jít pryč? Ne, sedni si místo mě. Jo. Já budu moderátor. Tak jo. Takže, mám tady takovou věc, jo. A to je přesně taková ta věc. Je, to je zvláštní. Hele, tohle ti dám jakoby na hlavu, jo. Tohle? Ředitel mu to nevadí. Jo, takže. Kam mám se dívat na tebe? Ne, ty se budeš dívat tam, jo. A jo. Super by bylo, kdyby třeba Leoš, nebudeš potom mluvit, jo. Vůbec nebudeš mluvit, anebo mu vypněte mikrofon, to je možná lepší. Takže. Takhle, já tě poprosím, tady tu část, si dáš ty pod nos, takhle si takhle, super, tak on to trošku bude tak jako, aby ti to nepadalo, tu gumičku si tam dej tak, aby ti to nepadalo, a já to ještě tady takhle jako hodně, super, ne, to je v pohodě, to je sranda, tak, bezva, jo, to je, jo, takhle to vypadá dobře, super, tak, bezva, ještě než začneme, já bych poprosil třeba Čtyřku, udělám nějaký úvod na tuhle show. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás v show Richarda Nedvěda. Mám tady dalšího hosta, ale než ho přivítám, dovolte, abych se napil této vody, protože je zdarma. Dámy a pánové, máme tady prvního a posledního hosta tohoto pořadu. Je to herec, moderátor, zpěvák a výborný rapper Leoš Mareš. Leoši, je to dlouho, co jsme se neviděli. Od té doby ses vizuálně trošku změnil. Chceš nám to potvrdit nebo vyvrátit? Takže to úplně nevyvracuješ. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ano, paráda. Leoši, můžu se jenom zeptat, to byla vosa? Jo. Píchla? Ne. Ne? Ne. Tak co se stalo? Já jsem se zohnal lotatou. Tak proto. Leoši, tak samozřejmě mám tady spoustu otázek. Co třeba věříš na kouzla? To je otázka pro tebe spíš. Pro mě? Jo. Dobře. V tom případě... Takhle, seš první a posledním hostem, takže jsme vlastně rádi, že jsi přijal naše pozvání. Já jsem ho nepřijal. Prosím? Já jsem se to vzal sám. Tak to odpovídá. V tom případě, co ženský, jsou na kouzelníky? No, to záleží. Chceš to nějak rozvíst? Ne. Dobře. Mám tady poslední otázku, jestli ještě máš něco, co bys chtěl předvíst nebo říct? Já se stydím. Stydíš? Jo. OK, dobře, tak něco třeba z dětství, nějakou příhodu třeba? Jako malý jsem se rád šťoural nose. To je zajímavý. A jako dospělý to dělám taky. V pořádku. Leoši, nemusíme vidět úplně všechno. To není všechno. Jak to myslíš? Ještě se rád šťourám. Ne, já myslím, že to bylo, že to asi stačilo. Můžeme, chceš to sundat? Ne, nechci. Dobře. Dobře, v tom případě, jestli máš ještě něco na přání a něco? Rád bych zatancoval. Tohle to úplně není taneční pořád, Leoši. Já už to sundám. Na si jo. Dobře. Já bych zaspíval.
Ne. Já myslím, že to úplně stačí takhle. Leoš, já ti to tady sundám. Leoš Maleš, dámy a pánové, Leoš Maleš!